než jsme se dostali do ligy, tak jsme řešili takovou základní otázku. Jestli bejt nebo nebejt. A díky novému trenérovi. Díky němu jsme se zlepšili. No, tak právě jsme zjistili, že to není jenom ta síla, strategie, tam musí být srdce. No jasně, srdce. Je důležitý, že vnímat diváky. Teď už nám všichni věří. A to všechno umíme jen díky němu, on je velký umělec. Mezinárodní festival Divadlo v Plzni.